Několik let spolu jezdíme na ryby po celém světě, hledáme ty nejzajímavější a zároveň dostupné lokality. Na každé výpravě jsme vstřebali spoustu užitečných informací a rad, které vám chceme prostřednictvím tohoto seriálu předat. Pojďte se tedy s námi vydat na dobrodružnou a naučnou cestu za rybami světových moří. Po 2 rybářsky našlapaných lokalitách, jakými byly Omán a Norsko, jsme se přesunuli k Jaderskému moři a navštívili Chorvatsko, které zná asi každý středoevropan jako parádní a dostupnou turistickou destinaci. Ovšem s rybařením si jej spojuje jen málo kdo. A to byl ten správný důvod, proč sem vyrazit. Chorvatská republika leží na Balkánském poloostrově na břehu Jaderského moře, které jsme si s velkým očekáváním vybrali pro naše rybaření. Kromě pevniny, která zabírá značnou část jaderského pobřeží, patří Chorvatsku také více než 1000 ostrovů a ostrůvků, z nichž nejznámější jsou například Krk a nebo Hvar. Snad každý si Chorvatsko spojuje hlavně s létem, kdy zde teploty dosahují tropických hodnot a turisté obléhají nespočet pláží. To je přesně ten obrázek, který jsme o této zajímavé zemi měli také. My jsme ale do Chorvatska vyrazili o něco dříve, před hlavní turistickou sezónou, na úplně jinou sezónu, a to konkrétně na sezonu tuňáků. Květen je totiž pro lov tuňáků velmi zajímavý. Ti se nachází hlavně u hladiny a to z jednoho prostého důvodu. Loví sardinky, kterých je zde v tomto období spousta a tuňáci do hejna těchto malých rybek najíždějí hlava nehlava a rybáři mají jedinečnou příležitost si takto nějakého tuňáka ulovit. Musíme zde také zmínit, že právě lov sardinek a tuňáků je hlavním zdrojem komerčního rybolovu v Chorvatsku. Už se nemůžeme dočkat, až si nějakého tuňáka chytneme. Před chvílí jsme se dozvěděli, že půjdeme na loď a budeme tam 30 hodin. Celou noc. Vrátíme se zítra v noci. Máme za sebou docela dlouhou cestu, náročnou. Vstávali jsme ve 3 ráno, tak bude zajímavý, asi zítra jak budeme vypadat. Dneska bude dlouhá noc. Před půl hodinou jsme ještě seděli v autě a nyní už jsme na lodi. Tak jsme se nalodili a valíme, no. Nasáváme čerstvý mořský vzduch a užíváme si paprsky hřejícího sluníčka. Od prvních minut však cítíme, že to dnes nebude pro náš organismus nic jednoduchého. Na otevřeném moři se začínáme houpat a bez jakékoliv aklimatizace v doprovodu únavy z cesty autem nyní společně čelíme pořádným mořským vlnám. Nastražujeme 3 pruty se sardinkou na háčku do různých hloubek. Necháváme se unášet a u toho se snažíme lákat tuňáky k lodi na kousky sardinek i zavěšený pytel plný pečiva a malých rybek u lodi. Pečivo totiž nasaje do sebe to správné rybí aroma a jeho kousky, včetně čas od času hozených sardinek do vody, dokážou i na velikou vzdálenost zaujmout migrující predátory. Vždycky nějakou takhle sardinku rozpůlíme, hodíme do vody a čekáme na nějaký záběr, na nějaký pořádný strike. Máme ho tam! OK, go. Je to skvělý, máme tady prvního tuňáka. Zabral na sardinku. Ryba zpočátku bere několik desítek metrů v lasce z velikého multiplikátoru, později obrací směr a míří blíže k naší lodi. Tento výpad opakuje i po druhé, ale po několika minutách boje se napětí v lasce uvolňuje a my o ni přicházíme. Je pryč, a to se stává. Dle slov našeho průvodce se jednalo pravděpodobně o mečouna. Co to však skutečně bylo, se bohužel již nedozvíme. Pro noční rybolov kotvíme loď na otevřeném moři na hloubce okolo 80 metrů. Značně unaveni jsme postupně jeden po druhém odpadli. Po chvíli nás ale vzbudil rachot multiplikátoru. Přibíháme k prutu a začíná další pořádný boj. Pěkná ryba. Ryby.
To jsou tak silné ryby, že to je něco úžasného. No, don't drive. Don't drive. Když máme rybu jen kousek od lodi, tak nám pravděpodobně tuňák okolo 70 kg zajíždí pod loď a dostává náš silon do vrtule. Tuňák nám jel do propelu, do motoru, do vrtule a teďka se tam snažíme dostat šňůru. Patrick, you need to go outside. Nemáme už moc, už nám se nezbývá v lasce. I přesto, že máme zapnuté světlo na lodi, není vůbec jednoduché reagovat na tak rychlé výpady této ryby. Všichni se snažíme dostat silon z vrtule od motoru. O tuto rybu vážně nechceme přijít, protože je opravdu pěkná. Ryby drží našeho průvodce Damira za nohy a ten se pomocí dlouhé tyče snaží vyprostit silon z vrtule. Teď ho dostáváme z motoru a uvidíme, jak se to bude vyvíjet dál. Nejsme schopní tam však dosáhnout a tak zkoušíme nastartovat loď a otočit ji do vhodnější pozice. V ten moment ovšem o rybu přicházíme. Druhá ryba, o kterou jsme dnes přišli, která nás budila v noci, asi v jednu ráno, už jsme nespali víc jak 30 hodin ještě po cestě. Zajel nám do motoru a už jsme ho tam nedokázali dostat, uřízli jsme šňůru prostě. Chci zažít ještě jednou, co mě u srdce pálí. Chci zažít ještě jednou, co mám rád. Je vidět, že jsou ryby aktivní a tak je nutné toho času využít a nastražit nové montáže. Okolo 2 hodiny raní máme na prutu další rybu, která ani unaveného Toma nedokázala zvednout z postele. Už od prvních minut souboje se shodujeme, že se jedná o prozatím největší rybu, kterou jsme na prutu měli. And I push the brake over the strike. I think it's good fish. It's definitely not 40 kilo. What? It's definitely not 40 kilo. I see it maybe 70, 80. Ale tam 70 kilového tuňáka. Tell me, I Tuňáka jsme měli už tady asi 5 metrů pod lodí, už nám tady začal kroužkovat, ale pak nám zase ujel. Like this. Yes, I cannot see it. Odhadem zhruba 70 kilová ryba, nádher. Dramatický souboj s rybou trvá bezmála hodinu. Konečně vidíme barvu. To je barva, to je ryba krásná. Nice, yes. Tohle je tuňák modroploutvý přes 100 kg. Forward. This is 100 kilo, Patrick. 130 kilo. 100 kilo, I think. Kilová, 100 kilový tuňák. Tell me, I don't want to know that. Until it's on the boat. I know it's not. Or you would like to pay, tell me. Ryby má již celou levou ruku, kterou přitahuje silon, pořezanou, ale tuňák už je jen 2 až 3 metry od lodě. Damir se chystá rybu harpunovat. What? Po tak dlouhém souboji jsme o rybu přišli. Nemůžeme uvěřit, jak silný to byl tuňák, že nám přetrhl silon a unikl i z harpuny. The fish went out from this and also out from the harpoon. You see how Teď it's jsme ztratili 100 kilového tuňáka. Já už nemůžu. Všichni jsme unavení a na pokraji svých sil samotný náš průvodce říkal, že se mu ještě nestalo, aby přišel o 3 ryby v jeden den. Ale tak to zkrátka je. I tohle k rybaření patří. Neskutečnou smůlu, která nás přes noc provázela, jsme si vynahradili ve dne. Lodí jsme sledovali hejna ptáků kroužících nad hladinou moře. To byl ten správný signál pro nás, že pod hladinou loví little tany neboli tuňák malý. Ptáci totiž sbírají rybičky vytlačené k hladině právě zmiňovaným tuňákem. Daří se nám zdolat několik nádherných tuňáků, kteří i přes svoji menší velikost jsou neuvěřitelně bojovní. Máme tam Little Tannyho. Jsou to neuvěřitelně
Neuvěřitelně bojovný ryby, fakt, že jo. Několik těchto nádherných ryb si ponecháváme na večeři i jako prezent pro naše ubytovatele. Dámir! Dámir! Na světě je spousta krásných míst, který dávají mi sílu dýchat, který donutí mě vstát, když je mi nejhůř a zavzpomínat. Jako malej kluk, co o moři sní, učí se psát a poznává svět. Tenkrát nevěděl jsem ale, kam mě to táhne, co ze mě bude. Little Tony, must be funny. Little Tony, must be funny. Little Tony, must be funny. Little Tony, Chorvatsko! Skvělá nálada společně s počasím a výhledem na nedaleký národní park a souostroví Kornaty vás pohltí natolik, že si ani neuvědomíte, jaké nebezpečí se může skrývat při koupání na otevřeném moři, kdy lákáte tuňáky sardinkami. Nacházíme se v krásném místě. Jsme v Chorvatsku, před námi vidíte krásnou scenérii, jedná se o národní park Kornaty. Jsou tam krásné kolmní skály. Co děláš, prosím tě? Se vykoupat. Ty nechoď tam, ty tam máme kruky nahozený. Já se jdu vykoupat, Ne, je to větro budeš, hrozný. vole. Já jdu do vody. To myslíš vážně jako? Je hrozný větro. Ty, It's not so good idea now to go in the water for the swimming because we have this Sadomatic and we make a lot of sardella here, and we have here in the Adriatic Sea we have many kind of sharks. We have the blue sharks, we have the treasure sharks, and also in the last year there was some on some parts of Croatia there was the mako shark. Not so much, but sometimes they come also here, and so it's not good idea now to go swimming because also the sharks get hungry and aggressive from all that smell from sardella, and so I don't like to go swimming now here in that area because it's always possible that is some shark under the boat. Ryby ho však neodradí ani varování kapitána. to je magor. Chvíli potom, co se ryby vrátí na loď, dostáváme hned po sobě 2 záběry od žraloka modrého. Ten první byl větší, ale ukousl to u lodi. Toho druhého se nám ale podařilo zdolat. Žralok modrý dorůstá v dospělosti délky více než 3 metry a váhy okolo 200 kilogramů. Tento není žádný obr, ale je to žralok a je skutečně krásný. Opatrně mu vyprošťujeme háček slamy a po pár fotkách ho pouštíme zpět. Jelikož je žralok hájený v Chorvatsku, tak ho musíme pustit. Jo? Můžu? Jo. Tak pouštím, jo? Jo. Žralok není ale jediný zvědavec, kterého při lovu tuňáků můžete k lodi přilákat. Nám se takto podařilo přilákat i krásnou karetu. Něco takového jsme zažili vůbec poprvé, ale prý, když je horko, tak je tato záležitost běžná. Želva si na sardinkách od nás pochutnala a následně nám zamávala s poděkováním na shledanou, stejně tak jako my tomuto úžasnému dni na moři. Po příjezdu na apartmán se s naším ubytovatelem domlouváme na přípravě našich úlovků. Ten nám slíbil, že se o vše postará, a tak jdeme na chvíli relaxovat. Po asi hodince za námi pan domácí přichází a servíruje připravené tuňáky. Ta úžasná vůně i atmosféra je nepopsatelná. V Chorvatsku živili? Živili. Čerstvě ulovený tuňák je opravdovou pochoutkou. Našeho uloveného tuňáka nám takhle připravil. Během večeře zjišťujeme, že náš ubytovatel je rovněž vášnivým rybářem.
Ukazuje nám své úlovky i nádhernou místnost plnou rybářských zajímavostí. Kvůli nepřízni počasí na moři se vydáváme do vnitrozemí navštívit největší jezero v Chorvatsku. Tím je Vranské jezero, které se pyšní rozlohou 30,16 km čtverečních. Jezero bylo původně sladkovodní, ale vzhledem k propojení s mořem je jeho voda lehce slaná. V této brakické vodě žijí jak sladkovodní ryby, tak i ryby mořské. Na bažinatých březích jezera hnízdí spousta nejrůznějších vodních ptáků. V severozápadní části jezera je ornitologická rezervace o rozloze 8,83 km čtverečních. Jezero je odděleno od moře úzkým vyvýšeným pruhem pevniny šíjí o délce 13 km. Po příjezdu na Vranské jezero zakupujeme rybářskou povolenku na jeden den, která stojí 70 kun. Ochotná slečna nám radí, jak vše provést. Oznamuje nám, že si máme stáhnout jejich aplikaci, díky které může lokalizovat zdejší rybářská stráž, kde zrovna lovíme a zdali jsme si ponechali nějaký úlovek či ne. Thank you, enjoy. Je vidět, že si zdejší království Chorvaté chrání. Během rybolovu nás celkem 2krát kontrolovala již zmíněná rybářská stráž, což nás příjemně překvapilo. A můžeme jich chytat. Než jsme ještě rozbalili věci, tak nás kontrolovala rybářská stráž. Dost si tady toho váží a kontrolujou, což je dobře a mělo by to být známkou toho, že by tady měla být i nějaká ryba. My jsme si tu užili rybolov i nádhernou koupačku. Voda i přesto, že je začátek května, dosahuje 19 stupňů Celsia. Tohle místo určitě stojí za návštěvu. Sami zjišťujeme, že Chorvatsko to nejsou jen pláže a moře, ale také krásné vnitrozemí, ve kterém se nachází celkem 8 národních parků s krásnou nedotčenou přírodou a 7 památek světového dědictví UNESCO. V okolí Zadaru, kde jsme ubytovaní, se nachází národní parky Krka, Paklenica a Kornaty. Více ve vnitrozemí stojí určitě za shlédnutí nejznámější chorvatský národní park Plitvická jezera, kde se natáčel Poklad na Stříbrném jezeře. V parku je 16 jezer s vodopády, které jednotlivá jezera spojují. Jezera jsou proslulá svými výraznými barvami, které se mění v závislosti na množství minerálů či organismů ve vodě od tyrkysové až po mátově zelenou. Zdejší lesní porost je odborníky považován za jeden z nejzachovalejších ve střední Evropě. V lesích žijí velké šelmy jako medvědi, vlci či rysy. Je to prostě divočina. Do národních parků je dobré vyrazit na jaře či na podzim, kdy nejsou teploty tak vysoké jako v létě a všude je méně turistů. My jsme sem také na podzim vyrazili na prodloužený víkend, a to konkrétně k Národnímu parku Kornaty na téměř neobydlený ostrov Žut, který má jednoho stálého obyvatele. Na celém ostrově není elektřina ani pitná voda. Je tu tak více koček než lidí, kteří sem nejčastěji přijíždějí jen na pár dní v létě. Jako by se tu zastavil čas. V okolí Národního parku je rybolov zakázaný a můžou zde lovit pouze místní obyvatelé. Máme domluvenou výjížďku na moře s dalším kapitánem organizace Big Game Croatian. Brano je prý fajn chlápek, který se rád věnuje lovu dalších druhů ryb v Chorvatském moři. Zajímají nás hlavně menší a neotřelé druhy ryb, na které člověk při běžném chytání tuňáků zkrátka nenarazí. Na nakrájené kousky mušlí a kalamár se nám daří ulovit zajímavé druhy ryb. Tohle je přesně ta zábava, po které každý rybář touží. Tohle je opravdu malinkatá ryba, která má ještě hodně před sebou a taky pustím a necháme ji dorůst a třeba se tady někdy potkáme, nebo se s ním potká někdo z vás. Krátce po sobě přichází několik záběrů a my zdoláváme několik pěkných ryb na grill.
Třešničkou na dortu je druhá nejjedovatější ryba v Chorvatsku. Škrpina neboli ropušnice obecná, která zabrala na živou oliheň u dna. Po jejím ulovení kapitán apeluje na to, abychom byli opatrní a nepřišli do kontaktu s jejími jedovatými ostny. Tak, toto je škorpa, jedna z nejjedovatějších ryb Chorvatska. Dámy a pánové. Je tu však ještě jeden predátor, který je ještě jedovatější a přesně toho chceme ulovit. Zajíždíme tak na další místo, kde máme šanci spiderfish neboli ostnatce chytit. Toto je, přátelé, nejjedovatější ryba Chorvatska, takže pokud se vám ji podaří ulovit, tak na ní rozhodně nešahejte rukama, nebo můžete taky skončit v nemocnici. Její jed je přirovnávaný k jedu zmije, takže to je jenom pro srovnání, jak moc nebezpečná může být. Každý, kdo přijde do kontaktu s jedovatými ostny této ryby, musí okamžitě navštívit nemocnici. Patrik, pojď! Go, Patrik, go! Go, Patrik, pojď! Patriku, pojď! Ty vole, jsem ho dám do zima. Go, fish gone. Fuck! Fish gone! You see, we have a strike from the hand, and now this fucking hook go out. I cannot believe it. Obecně můžeme říci, že podzim je v Chorvatsku pro lov ryb velice dobrý. Přátelé, Chorvatsko je nádherná destinace, ve které si užijete spoustu srandy. A byť jsme tady v listopadu, tak tady paří sluníčko, dokonce se koupeme a vůbec to nepřipomíná to, že se blíží zima. Je tady fakt nádherně a rybolov si tady užijete, byť jen byste přijeli jenom na víkend. Hoši, ten rum je tak dobrý. Něco jsme pochytali, asi 40 ryb a teď máme pauzu polední. Ryby, kolik si myslíš, že to dneska ještě chytneš? Ani ono. Još to volim alkohol. Alkohol, alkohol. Ja hoću i zabol. Alkohol, alkohol. Je to ryba, tohle. Big fish. Alkohol. Gaf. Alkohol. Dobre, jaká chobotnica. Chobotnice. Je to alkohol. Shit. Lano. Pojď, to lano. Lokalita v okolí ostrovů mezi Zadarem a Šibenikem je pro lov tuňáků, mečounů a podobných druhů ryb nejlepší. Cílem naší výpravy do Chorvatska bylo ulovit amberjacka, jednu z nejsilnějších ryb, kterou běžně lovíte v rovníkových oblastech, ale věděli jsme, že se dá na přelomu roku chytit také zde v Chorvatsku. Opět tedy sedáme do auta a vyrážíme tentokrát do zimního Chorvatska. Přátelé, dokázali byste si někdy představit, že budete v Chorvatsku, zasněženým Chorvatsku? Já teda ne, ale všude na těch planinách okolo je sníh. Po 8 hodinách jízdy dorážíme k přístavu v Šibeniku, kde nastoupíme na trajekt, který nás dopraví na ostrov Žirije. Zde budeme ubytovaní a odtud budeme každý den vyplouvat na moře. Po příjezdu na ostrov si nás vyzvedl pan domácí s pro nás trochu zvláštním jménem Nasser. Tak jsme se vlezli. Auto z Brna. Počkej. Pomalu. Dobrý, to přejdeš. Nech to takto. Nemusíme zavírat, Nemusíš. Nemusíme. Nasser je bývalý chorvatský automobilový závodník a místní DJ v dobách, kdy měl ostrov ještě přes 1000 obyvatel. To je náš dom.
tu je bila ambulanta, pošta, gori tu je bio restoran, tam je bio disko. Najboljši. Najboljši disko prije 60 rokov. 60 rokov. Najboljši od svih tih otoka. Bolji nego Kaprije, Zlarin, Prvić, Nić, Tribunj, Murter. To je bilo Nić. Vodice, Nić. To je bilo Nić. Žiri je bilo najboljše. Mali smo všetko. Sve. V současnosti je ostrov z větší části opuštěný z 50 obyvateli, kteří si tuží po svém, jelikož policie sem jezdí jen občas trajektem, takže než dorazí na Žirie, všichni už to ví. Chci zažít ještě jednou, vzpomeň si, jak jsme se smáli. Tu je byl vojska. Vojska, military. Tu spal. Pobyt zde je pro nás fascinující. 90% vozidel nemá registrační značku a v kopcích jsou opuštěné vojenské bunkry, jako bychom se vrátili v čase o několik desítek let nazpět. Tyhle ty hezky a přátelsky vypadající kočky nám hned první den vzali celou štanglu masa. Přijeli jsme a nechal jsem na stole pytlík s uzeninou a 5 minut stačilo. Po 5 minutách si říkám, asi bych to měl dát do lednice, otevřu dveře a salámy se válely po zemi a největší byla podnesená. Užíváme si sluníčka a nádherného počasí, které na ostrovu Žirie panuje. Ze břehu se bavíme lehkou přívlačí a menšími druhy ryb. Poznáváme tento nádherný kout země a procházíme společně s Naserem několik vyhlídek. Chci zažít ještě jednou, co mě u srdce pálí. Chci zažít ještě jednou, co mám rád. Chci zažít ještě jednou, co mě u srdce pálí. Chci zažít ještě jednou, co mám rád. Chci zažít. Výhled z ostrova na moře, zdejší přírodu a nedaleko vzdálené Kornaty nám navždy utkví v paměti. Večer před výšťkou na Amberjacky nebo také před domluvenou večeří s mořskými plody je nutné nachytat olihně. Ty nejvíce berou při západu slunce na hloubkách okolo 15 až 20 metrů. Olihně náš kapitán umisťuje do sudu s protékající vodou, aby zůstaly vždy naživu a čerstvé. Během 1 hodiny při západu slunce a úžasné okolní přírodě chytáme hned několik nádherných olihní, z nich si část necháváme na lov Amberjacků a část odvážíme do přístavu, kde nás čeká Naser, který nám slíbil, že právě dnes tyto mořské potvůrky připraví na grill. Možná byste se divili, ale i před apartmánem v přístavu lze chytit pořádné kalamáry, které můžete přinést rovnou na rozpálený grill. Kousek od baráku, hnedka pod barákem jsem chytil další oliheň, ale ta je normálně na ten 8-gramový prut. Když jsem cítil ten odpor, tak jsem myslel, že ze začátku visím a pak to začalo pulzovat a začal jsem pomaličku nabíjet. To je zábava jako hrom. Pojď taky chytat, Tome. Tome, pojď taky chytat. To je paráda, ze břehu kalamáry. Můžeš dát, můžeš. Ty jdeme papaty. Večeře nesoucí se v rodinném duchu s čerstvými mořskými plody a domácím vínem stojí opravdu za to. Cítíme se tu jako doma. Náš ubytovatel Naser společně s Nadou jsou skvělými hostiteli a my vždy s plnými žaludky uléháme do postele a vyhlížíme další výzvu. To je výborný, fakt super. Na moře vyrážíme každý den ráno po snídani u našich hostitelů. Náš cíl je jasný – chytit Amberjacka. Jelikož jsme ubytovaní na Žirie, tak to na lovná místa máme jen 10 minut cesty a nestrácíme tak drahocenný čas transportem.
Celý den lovíme na sestavu s živou olihní, která láká dravce svým pohybem u dna. Při tomto způsobu rybolovu je možné lovit pouze na jeden prut, jelikož by jinak došlo k zamotání s dalšími pruty vlivem dlouhého návazce a pohybu živé olihně. Aktivita ryb je nulová a my začínáme být pomalu, ale jistě nervózní. Zatím jsme si nebyli schopni nahodit, jelikož náš průvodce věřil více v živou oliheň, nežli v aktivní rybaření s umělými nástrahami. Dáme mu maximálně hodinu na ty kalamáry a budeme muset jít na jigging, jinak se té ryby zblázní. Nervozita se nejvíce projevuje na rybostrojovi, který by už moc rád namočil jednu ze svých nástrah a zkusil si aktivně zachytat s jigovým prutem. Zatím mu to však nebylo umožněno. Rejža navíc půlku dne na palubě strávil na záchodě. Cestovní únava, málo spánku a velké vlny. No zcela upřímně, nebylo dvakrát dobře ani Tomovi. Jen ryby stále netrpělivě čekal ve větru a dešti u prutu a doufal v závěr. Ten se přece jen nakonec projevil koncem dne. Rybostroj společně s Tomášem zdolávali první rybu expedice. Navzájem se jistili ve velkých vlnách, zatímco byl Rejža na záchodě. Rejža byl na záchodě, protože mu nebylo moc dobře a my jsme mezi tím zdolali tady to prasátko. Nádherná ryba, pánové. To je fakt paráda. Náš první souboj jsme na kameru nezaznamenali. Nic to však nemění na tom, že jsme z prvního uloveného amberjacka měli obrovskou radost. Amberjack, Bomberjack, teď nám zabral na háček a večer si zazdál Jack. V koutku naší rybářské duše doufáme, že se nám podaří chytit aspoň ještě jednoho a Rejža bude u kamery. Lednové Chorvatsko se proměňuje téměř v letní scenérii. Žádný vítr a sluníčko vylákalo na moře i další rybáře a tak je na těch nejlepších lovných místech pořádně živo. Rejžovi je už také dobře a sluníčko probouzí aktivitu i v dalších rybách, které jsme tu v lednu rozhodně nečekali. Ve vodním sloupci vidíme na sonaru hejna menších tuňáků, které se nám později daří lovit i na háček. Tenhle druh tuňáka se jmenuje Little Tany. Nechybí ani další druh ryby jménem Dentex, kterou se nám na podzim nepodařilo ulovit. Máme tady Dentexe, což je zubatec česky. Toto je trošku jiný druh, protože má tady ten delší paprsek, jinak vypadají trošku jinak. A podařilo se nám ho ulovit při lovu amberjacka, tak nám sebral celou oliheň. Takováhle ryba, která není v nějaké valné velikosti, viď? Akce pokračuje pořádným záběrem na oliheň a my už od úvodních minut víme, že máme opět na prutu nádherného amberjacka neboli kranase. Neuvěřitelný rybolov v Chorvatsku. Neuvěřitelný. Je leden a tady jsou takovýhle ryby. Se nedá si čím popsat. 8 hodin jízdy autem. Jste tady přes kopec. Nic nenecháváme náhodě a opět se při souboji střídáme. Po několika minutách už vidíme stoupat k hladině tuto majestátní rybu. I přes veškerou radost z chycených amberjacků je ryby stále nervózní z toho, že si nemůže zadžigovat se svým prutem. Damir však zbalil oliheň a my dostáváme prostor pro to, abychom si konečně zadžigovali, byť náš kapitán není stále nakloněn k této variantě. Říkáme si, že nám musí dát prostor a my jemu musíme dokázat, že také něco umíme. Speed jig je takovýhohle tvaru, nejlépe v růžovém koloru. A nezapomeňte na velký háky, protože pokud použijete malý, je velká pravděpodobnost, že o tu rybu přijete, že ji ztratíte. Průvodci tady těmhle gumám, které jsou opatřený o jedno háček, tak ho uřezávají. A to z toho důvodu, že amberjack po záseku hodně třepe hlavou a když je ten háček napevno v tom jigu, tak by se mohl vyříznout té rybě.
Tomáš společně s Rybím makají o 106. Jigovat s 300 gramovými nástrahami není rozhodně nic jednoduchého a přináší to svoji daň. Unavený Tom předává prut Rejžovi, aby ho vystřídal a protáhnul si záda. Po 3 minutách však Rejža hlásí: mám! Já ho asi mám! Si odskočím od kamery, Rejža si odskočil od kamery, to je ono, vole. Drž ho! Drž hlavně ten prut, vole, jestli ho ztratíš. Kamo. Na motej. Jo! To je ono, výborně. Nemusí držet, very strong. Jigovací prut ohnutý až k vodě naznačuje, že se nebude jednat o slabého soupeře. Během souboje s tak silnou rybou se všichni střídáme, jelikož by byla velká škoda, kdybychom o tak nádhernou a majestátní rybu přišli vlivem únavy jednoho z nás. No tak jo. Musíme se střídat. To je ono, pomaličku. Ale už ho vidím. Už ho vidím. Zhruba 40-kilový amberjack se objevuje konečně na hladině a náš průvodce ho dostává na loď. Wow! Yes! Následuje naše obrovská radost, která vyústila v emoční kolaps. Kdo by tohle od lednového Chorvatska čekal? Naše radostné známezí, tento výlet se nám opravdu povedl a předčil všechna naše očekávání. Rejža si odskočil od kamery, hoši, vole. Rejžo, vole. Musíme beze srandy říci, že Chorvatsko je lokalita, ve které se dá v jakémkoliv měsíci v roce zažít nevšední rybářské dobrodružství. Kousek od domova, kdy jste za 8 hodin na moři a tak sem lze zajet třeba jen na prodloužený víkend bez nutnosti velkého plánování rok dopředu. Stačí domluvit si rybolov, sednout do auta a vyrazit, no a pokud budete mít štěstí, můžete chytit opravdu pěknou rybu, protože tu jsou. Chce to ovšem zvolit dobrého průvodce, který to zde zná a má za sebou nějaké výsledky, například Big Game Croatian. Jedním z faktorů je ten, že většina průvodců ve zdejších vodách se živí rybolovem jako takovým. Jejich obživa souvisí s tím, zdali nachytají ryby, které následně prodají, proto se žádné ryby nepouští. Pro nás, sportovní rybáře, to bylo těžké, ale zcela pochopitelné zjištění, jelikož i tihle chlapi musí živit své rodiny. Cena jedné výšky na moře se obvykle pohybuje od 600 do 1000 eur za den, včetně zapůjčení prutů, pohonných hmot a mnohdy i občerstvení pro vás jako hosty. Na loď tak prakticky můžete vstupovat bez jakékoliv vaší výbavy. S plnou nádrží dorazíte od nás z Čech až do této fascinující krajiny. Náklady na dopravu tam i zpět, včetně dálničních známek a poplatků, jsou v průměru na jeden osobní automobil do 10 000 korun. Cena za ubytování je okolo 80 eur za osobu a den se stravou, bez stravy zhruba poloviční. Chorvatsko nás příjemně překvapilo a jsme rádi, že jsme se rozhodli vycestovat právě sem. Je to úžasný kout země s krásnou přírodou i památkami a naše rybářská duše na Jaderském moři dostala přesně to, co potřebovala. S prutem v ruce se pro nás rybáře zastaví čas. Vypadnou nám z hlavy negativní myšlenky, každodenní povinnosti a starosti. Tady konečně dokážeme být sami sebou, zažít rybářský emoční kolaps při zdolávání obrovské ryby a věnovat se v té chvíli jen tomu jedinému. Rybaření. Na světě je spousta krásných míst, který dávají mi sílu dýchat, který donutí mě stát, když je mi nejhůř a zavzpomínat.
jako malej kluk, co o moři sní. Učí se psát a poznává svět. Tenkrát nevěděl jsem, ale kam mě to táhne, co ze mě bude. Učil jsem se pravidla a mít něco rád. Hledal cestu, na hubu taky spad a zase vstal. Chvíli to trvalo a šel dál. Jedna láska za druhou, líbání, první sex. Takovej zvláštní pocit, byl jsem bez peněz a tak to bylo. Krásně se mi žilo. Pak přišel ten zlom, já k moři dorazil, na jadranskou louži lodí vyrazil. O tom jsem snil, zažil jsem takový krásný po těle mrazení. Chci zažít ještě jednou, co mě u srdce pálí. Chci zažít ještě jednou, co mám rád. Chci zažít ještě jednou, vzpomeň si, jak jsme se smáli. Chci zažít ještě jednou, co mám rád. Na světě je spousta krásných míst, který dávají mi sílu dýchat, který donutí mě vstát, když je mi nejhůř. Jako malej kluk, co o moři sní, učí se psát a poznává svět. Tenkrát nevěděl jsem, ale kam mě to táhne. Chci zažít ještě jednou, co mě u srdce pálí. Chci zažít ještě jednou, co mám rád. Chci zažít ještě jednou,